co zvládáš to? Každý den je jiný. Každý den máš jiný emoce, ale už se to lepší. Ne. U tebe? U mě ne, tyhle. Každý, jakoby během dne je to v pohodě. Přijde večer takhle a... Já to mám ráno a večer. A je to průser, protože... Furt akorát přemýšlím, co se tam děje doma a... Jste všechno v pohodě. Jako věděl jsem, že se mi bude po ní stejskat, ale... Prostě to je strašné. Nejhorší je to, že tady prostě nemám prostě člověka nebo nějakého parťáka, se kterým bych si o tom popovídal. Já vím. Jsem si všiml, že já jsem prostě tyhle furt... Já to vím. Prostě sám chodíš z rohu do rohu akorát. Když nasekat dřevo, když si trošku vyčistit hlavu. To je strašná situace. Já jsem se modlil, aby tady jsme byli prostě nějaká parta, aby jsme spolu nějak jakože vycházeli dobře, ale... Vidíš, jak to prostě je. Přišli jsme do něčeho, co jsme ani už nemohli ovlivnit, nemohli změnit prostě. Cítím to stejně, já jsem hrozně ráda, že tady mám tu Káju, víš, že si jdeme projít, sedneme si na pláž, popovídáme si o tom. Den před odletem mi vlastně přítelkyně brečela v posteli, ať nejedu nikam a tohleto. Mně se to podstatně nedalo vrátit, protože druhý den jsme letěli, že jo, ale... Ale já tam vidím před sebou prostě jak brečí a... Jsme nevěděli, do čeho přijdeme. Jsme nevěděli. Možná, že kdyby prostě tady byla jiná parta, tak se tady necítíme tak sami.